letěla ještě převlíknout, pak jsem ještě letěla k mamě, protože jsem mu včera, jak jsem jela na to focení, tak jsem mu zapomněla k tomu dát certifikát, že? Takže jsem ještě musela na Černák, tam vzít certifikát. A pak jsem letěla právě do centra na Můstek a tam jsem mu to předala před Orlojem a jela jsem do Paříže. Pak jsem se šla podívat na tu moji vysněnou kabelčičku a už to jelo. Je fakt krásná, tyjo, úplně úžasná. A to je prostě... A teď se rozhodni, tyjo, tak chci pejska nebo chci kabelku. No, to máš to těžký, holka, člověče, až mám tak... z toho tík v oku. Tak to víš, že chci pejska, že jo, ale... Zase kamarád... Tady někdo píše, zase kamarádky s Adel, ale oni nejsou jako kamarádky, to bylo prostě na vyčištění vzduchu, tak já nevím, proč neposloucháte to, co ona říká tady. Já jsem řekla, že s Adélou jsem chtěla tím, aby veřejně řekla ten důvod, proč Adéla řekla to o tom Adárku a nepříjemný prodavačce a tohleto a támhleto. Tudíž ona to veřejně přiznala, že to byla lež. A to bylo vlastně jako všechno, víc prostě nikdo neřešil, takže já nechápu, co máte jako s tím, že jsme kamarádky, když my s Adélou už prostě od února kamarádky opravdu nejsme. Byli jsme spolu kamarádky od nějakých prostě 14 let a to. Až budou to kamarádky, tak to všichni budete vědět, to Adéla se s tím pochlubí, ne snad. Já si myslím, že to už asi nehrozí, když se jenom nechci streamovat. Řekla mi důvod, no ten důvod bylo to černý uhlí, že jsem si koupila špatný. Že jsem ho rozkousala a koupila jsem ho v Benu lékárně, ne v Maxo. Už jsem zase zmatená, takže jste kamošky nebo ne. Já nevím, to je hej a konec. A já už jsem hotová úplně. Nejsme kamošky a už nebudeme kamošky. Byli jsme od jejich 14 let do jejich 29 let do února přesně. Adéla vydělala 60 tisíc. Jo, černý jsem to kolik vydělala měsíčně? 60 tisíc. No tak a tak já už jsem hotová, ježiši. Když jste spolu včera streamovali? No, když jsme streamovali, no to je jasný, protože jsem chtěla, aby se veřejně přiznala k té lži. Proč jsi teď krajša, než jsi byla ráno? To nevím. Jsem to streamovala akorát to. Já jsem převlečená. Kolikže? 60. 60 tisíc. Tak když jsi proslavila, tak stačilo, viď? Jako... Proslavila, no. Tak jako já jsem o žádný proslavení úplně nestála, já jsem nikdy s ním nechtěla. V životě jsem s ním video zveřejnit nechtěla. Kdyby neudělala to s tím apartem, tak v životě se k ní ani nehlásím a ta... Nejste moc slyšet? Ona... Nejsem slyšet? Já možná, nebo já to mám ve sluchátkách. Ale ona, ať tady dojde princezna na ten stream, ta Adéla, ať teda tady ukáže, jaká ona je hvězda. Ano, pořád v Portu pracuji a je mi 24. Mohla by. Ale ona nedejde. Ona se bojí. Bavila jsem se s ním z důvodu, že mě takovýhle jednodušní lidi, nebo respektive lidi, kteří mají nějakou trošku jako mentální poruchu, retardaci, tak se mi to jakoby líbí. Nebo líbí, to je blbost, to neříká, ale prostě mám k ním určitý soucit a chci prostě na něj bejt hodná a tak. Jste slyšet málo. To je divný, teď já to nemám nějak za to, za zahlušený, nebo nevím, ty mě slyším blbě? Já tě slyším dobře, Kaj. Tak já nevím, tak si to když tak... Proč Adéle dáváte vůbec nějakou pozornost? Protože lhala s tím apartem. Už lepší slyšet, tak to je fajn. Slyšet jako... je dobře, děkuju. Udělá na tebe 100% reakce na YouTube? To si nemyslím, tu už udělala. O klenotnictví apart, tudíž si nemyslím, že bude dělat reakci o tom, že to byla všechno lež a že si to vymyslela. No to si nepřiznám.
Jo, určitě. Posílala jste mi zprávu, když tak na Instagram nebo na e-mail, abych potom vám mohla odepsat. To je To je kvůli prý kvůli mně. tomu. Tak já nemůžu za to, Ale. že vařím. No jo, Šiši. tak musí vařit, ježíš, má doma malýho a manžel nebo přítelé, tak nemůže prostě to. Tak, já bych chtěla vidět vás tady, jak Jo. byste dělali. Přesně. Tak dělá Kristý zvuky, no, tak ježíš Maria. Jo. To si nemyslím, že se nepřizná, ale že bude zasahovat. Ona se ale přiznala. Ona už včera se přiznala. Proč ten apart řešíš teď, když se to stalo skoro rok zpět? Skoro rok zpět? Únor je rok zpátky? To bych neřekla úplně. A řeším to proto, protože mi až teďkon napsala, že by se mnou chtěla nějakým způsobem komunikovat, jestli se bavím s Davidem a jestli teda to nějak objasníme. Přiznala se kvůli tomu, že lhala, že nejsem, že jsem nebyla nepříjemná prodavačka v apartu, ale že jsem vlastně byla její kamarádka, která jí dala slevu a která prostě na ní byla hodná, milá a tak. A tam někdo mlátí flaškama. Jo, tady venku, no, vyhazuju. Ahoj. Co? Stream? Je, to je u nás. Co děláš? Streamuju. Zase? A Je, ten momentík, já na chviličku jenom se zastavím. A jak se to dělá? herníček byl pro tebe. No, já jsem žádný herníček nedostala. Kájo, nemůžeš jí domluvit, aby šla na veterinu použít. No to můžu zkusit jí nějakým způsobem domluvit, ale netuším, jestli tu domluvu přijme. To jako bohužel už žádným způsobem neovlivní. Dobře, trolíš tu Adélu, já ji netrolím, já jsem se jenom včera ptala na otázky, které vy jste chtěli vědět. Děkuju všem moc za ty růžičky a všechno. Děkuju, děkuju. Budeš s Adélou zase streamovat, tak to by ona tady musela ale přijít, aby ona mohla s ním streamovat. Tak Adélo, tak dojdi tady. Je vás tady 262, tak vy nemůžete někdo poslat tu pozvánku. No, jako, nevím, proč to, proč nejde. Jo, takže prostě to je Jakoby já jsem jí to hotovo. poslala, ten stream, teď jde o to, jestli ona přijde nebo ne, ale nemyslím si. Ona se před tebou Tak. zpochovala, ano, na Messengeru. Z jakého Tak důvodu ona. takovou osobu vůbec zahazujete? Takovýhle lidi mě vždycky fascinovali. Adele je lesba? To asi není, ne, když nás chytala. Poslouchej, proč se s tím zahazujeme? Víš, kolik dětí jí podporuje? Proč tohle prostě někdo nezastaví už dávno? Kolik dětí jí posílá ty vole prachy? Za co? Za co? Jako za co? Za to, že ona tam udělá nějaký prostě já nevím co. A to posílají děti, jako jo, prostě fakt malí děcka to posílají podle těch statistik. Tak proto se tím zahazujeme, když toto musí skončit. Honza je Jo. pod velkým psychickým tlakem Adély. No, je No to to možný. mi víme. Rykoušek si ty packy kouše, musí ho ty drápky bolet. Ona se o ně nestará, jen mu dává jídlo. No, mně stačilo, když byla tady u mě a chtěla jít do kina a já jsem nějak řekla, no, tak chceš pohlídat Rika a to. A ona, ježiš, no jo, vlastně zase ten pes, no, tak to bylo teda tak. Tak ať se děti nepodporují, asi jim to rodiče dovolují, ale nechápu, proč ji podporují. Ne, jenom děcka hodně dospělí, páč s ní mají prdel. A to, že z ní někdo má prdel, tak jakoby posílá někomu peníze. Když máš někoho prdel, tak tam napíšeš, nevím, hnusný komentář, nebo prostě jí teda dáš ten odběr, aby si tam mohl psát ty píčoviny, ale určitě nebudeš posílat peníze, na to je blbost. Prská tady to, že Kristý vaří. Jo, sorry, já tady vařím, cukeťáky dělám, jo, tak proto to tady prská, tak se omlouvám. To už se zase jako nebavíte, když včera jste měli stream. To je furt dokola, už to neopakuju, jako. Proč se stěhuje? Někdo mi vysvětlí, nezvládá platit 41 tisíc, nebo respektive asi zvládá, když bere 60, ale nezbývají tolik, kolik by potřebovala. A my jsme se spolu streamovali pouze a jen proto, že jsem chtěla, aby objasnila tu lež, kterou hodila do Co éteru. nechceš? Jo, dobře, udělám tě ještě.
Názor na to, že Honza utrápil toho psa v minulosti, hrozný. Strašný. Jo, to vlastně bylo, že? Jsem viděla, no. To bylo Preč se ti neospravedlnila, no, protože... Vy jste někdy viděli Adelu, že by se někomu omluvila? Já myslím, že se někomu omlouvala, hele. Myslím, že tomu kopačkovi nebo hokejkovi. Jo, to je ten, co je v tom lochu? Asi, myslím, jeden z nich, nevím. Ona bere 60 tisíc za co? Za to, že koukáte na její YouTube videa. Jo, přesně. Ona, když se jí podíváte 30 vteřin, prvních 30 vteřin, tak potom už jí za to jdou peníze. Jo? Co říkáš na to, jak mluví o své rodině? Strašně, nechápu to, jako... Nevím, tohle to prostě, a ještě, jestli to jsou jako výmysly, jestli to není pravda, tak to je hrozný. Protože nezná hodnotu peněz, ona jasně, že jo, jasně. Ona bude jednou na kanálu ve 4, to ti říkám. No z TikToku má prej 2000 denně, no, ale plus má jako 60 tisíc měsíčně, no. Ježiš, mě úplně zle z toho, fuj. Tak mi tady, jo, a nejen ale to, YouTube jo. Nedává tolik peněz a proto mi Adela ukazovala ty statistiky a měla tam prostě 70, 60, 40 tisíc a podobně, tak asi když mi to ukazovala, tak jsem asi věděla, co mi ukazovala. Já se budu na ní dívat na YouTube a ona z toho má peníze, to jsem vůbec nevěděla. Aha, tak to potom, a bere i ten invalidní důchod, ano, bere, stále ho má. A na co ona má ten důchod, na hlavu? Na retardaci, no, nějakou lehkou. A jo, jako za to nikdo nemůže, jo, chraň Bůh to, prostě já nikomu nepřeju, tady nemoci, jo, nebo něco, to vůbec. Ale kdo ti tam do toho mluví? Já do toho mluvím, představ si. Ale jako když mi někdo na streamu, když já někomu napíšu čaje a ona mi řekne, že čaje je nadávka, tak já jsem myslela, že normálně mi šla trefí, jako. Čaje je snad holka, ne? Ano. A když ona je cigánka, říkala, tak ona musí vědět, ne? No, prej na půl. No, na půl, to známe. Na půl. No. Ježiš, tak to já jsem na půl intka asi. A ještě si udělám takové ten tuplíček uprostřed čela. Mě dneska psali Turka, Vietnamko, Češka, Cigánka, Španělka, tak jsem asi všechno, no. Tak ty jsi taková, jakože ty máš ten obličej, víš, tu stavbu toho obličeje, máš takovou jako nezvykle jinou. Takže... Takovou jakože cizí. Je to strašná lhářka. Nechápu, kde vzala. Ty taky ne! Máš ráda Shopaholic Adele, no? Neutrální názor. Ani ji nemám ráda, ani k ní nemám nějakou zář. Proč Honza nechodí do práce? Marodí se zádami prý. Krásná žena jste, děkuju moc. On vám musí hrozně závidět, jak vypadáte. To nevím, já si myslím, že Áďa jakoby má docela jako sebevědomí, protože člověk jako ona by asi nezvládnul úplně natáčet, co natáčí a ukazovat se, kdyby neměla sebevědomí. Takže já si myslím, že možná Áďa má tisíckrát větší sebevědomí než já. No a on je na pracáku, ale prej marodí se zádama, ale na pracáku je. A já to nechápu, jo? Si kráva, víš, protože se bavíš s Shopaholic Adele a vypadá jak namalovaná Barbina. Ale prosím tě, nevyskakuj tady. Jo, nech toho. Kolik je hodin? 17:35, za chvíli je večerníček, běž se podívat, běž. No, tak já jsem si Shopaholic Adele nebavím, takže děkuju, že jsem kráva a Barbina, no, tak děkuju, no, teď byl film Barbie, tak snad budu třeba v dalším díle hrát. Ty nabídnou hlavní roli tam v Hollywoodu. Ježiš, chudák Áďa, to by se zbláznilo. No, však to by utrefilo. Tvůj kluk musí být hodně šťastný, že tě má. Hm? Míšo? Tak proč s ní vysíláš? Protože jsem chtěla, aby řekla pravdu. Takže ho nevyhodili z práce, netuším, nejsme kámošky. Honza je tady! Hlavně, že jí furt píšeš zprávy, je tu kamarádka, tady na streamu už dělá, že není kamarádka. Připoj se na stream, frajer, pojď, řeknem si. Ty jsi viděla, co jí píšu, ne, Kristý? Já jsem to viděla.
Jo. A píšu tam něco, že je jako kamarádka? Ne, Honzo, a ne, nedělej tady lži. Neříkej tady lži, jo? Jestli jsi takový frajer, jak ty tady říkáš, tak pojď na stream tady na okno a pojď jdem si to vyříkat. Já jsem Ádě psala, že by jsem chtěla tady zdůraznit to, co pro mě udělala, říct tý pravdu, to ano, říct pravdu o tom, jak ona se ke mně prostě zachovala, jak to si to... co to bylo? Je to něco píše? Teď nevím, kde to bylo. Já nevím, já to nesleduju, abych připálila cuky, tak já to úplně nechci z Bully Adele. Píšeš? No, píšu jí, protože jsem chtěla ještě dořešit nějaký věci s ní na streamu a vyzběhnout jí ohledně toho, co pro mě zároveň udělala. I když udělala sračku, tak říct pravdu, co taky pro mě udělala dobrýho. Ale ona nechce, a když nechce, tak její minus, mohla se dobře, mohla se očistit, nechce, tak, bude myslím furt špinavá, jako že se mohla očistit tím, že jsem jí chtěla veřejně poděkovat za to, co pro mě udělala dobrýho a zároveň, ale jí říct, co udělala špatného. Ukonči stream, dělej hned, prosím tě, nemůžem to nějak zablokovat tady hned, toho, no. Já nevím, co to je. Hned končím, hele. A jde s tím mobilem od řízku pryč. Já nedělám řízky. A co mám dělat, jako? Co mám dělat? Já to potřebuju tady usmažit. Teď budete no. Teď ne, ta nejhorší. A tam, když Adela vaří na streamu a lezete tam, tak to vám nevadí, že? To je zajímavý, no. Když jo, tam pohodím krábe brambory. Nebo strouhá sejra. Tak kde je ten Honza? To tady jako udělal jenom takový halo a šel pryč? Mhm. Už tady není, no. Fakt jo. Ty řízky jsou v pohodě. Jde slyšet krát. No, dík. Jdi dělat hadr tý tvojí opic. Jakože Ádě. Co Adela, jo. No, ten kulas. Jo. Proč tady on odešel? Čeho se bojí? Pravdy. Pravdy, a přitom jsem chtěla říct tak hezký věci, sama to víš, jako jo, já to vím, a prosím vás, není tady Adela třeba, jako já náhodou, kdyby, tak nevíte, není tady, a jo, jsi tady, to ne, co, to na to nemáš odvahu, to tady přijít, ne. Nebo prostě. Ale je to škoda, protože fakt jako když přijde, tak já tady opravdu jakoby jí nějakým způsobem dost očistím a řeknu jako, že fakt hezký věci, takže... Ona nepřijde. Je to ona opravdu nepřijde. Škoda, protože ta holka mohla teďkon tady být aspoň na YouTube nahraná s nějakou částí, kdy opravdu by o ní člověk řekl dost hezký věci. Proč jí pomluváš? A včera jsi s ní vysílala. Teď mi řekni, jak jsem jí pomluvila. Nikdo tady nepomluvil. Hezké věci o Adele, co prosím. A zase bude dneska nasraná a protivná. No a však Adě, ona je furt, ne? Co se stalo? Ne, co se... No stalo se, je to na YouTube. Na to ona je velký srába, vyšla na okno. Kristýna je... Fakt? No jaké... Nejseš. Pozdravíte na YouTube. Ano, zdravíme na YouTube. Ahoj. Jo, to bude na YouTube. Ne, ježišmarja. Asi ne. Tak tady, hele, tady není nic zajímavého dneska. Ne, nebude to. Já myslím, že ona se zná s Harrym Potterem, tak Hollywood by... Čekáš na ní, abys měla čísla. Zalíbilo se, že... nevím, no, teda. Plně jako neříkám, že nějaký čísla by se nešikly ohledně kariéry, prostě kosmetičky a vizážistky, ale úplně ne, jako abych si to stavila na Adele. Jako, jestli máte potřebu to dávat na YouTube, tak to dejte, ale úplně to asi není potřeba. Nebo teda aspoň za mě, nevím jak teda Kája, abych ji tady nenarušovala nějaký harmonogram. Já jsem stejně říkala, jo, já jsem chtěla Adélou prostě tady mluvit na okně, protože já prostě chci, aby
jí řekla prostě svůj názor, jo. Ona všem říká jako své názory, ale nikdy si od nikoho názor neposlechne, jo. A ona tady prostě nepřijde, dobrý, tak jsem to zkusila, dala jsem do toho všechno a prostě zruším si TikTok, protože už mi to fakt jako nenaplněno. Ty jsi chtěla říct názor, já jsem chtěla říct hezký věci, které Adela pro mě udělala. Opravdu hezký, nechtěla jsem tady už na ní házet jakoukoliv špínu, už jsem nechtěla řešit to, co o mě udělala v apartu, nechtěla jsem v podstatě už nic takového řešit. Chtěla jsem jenom dodat to dobrý, protože to, co vlastně řekla o tom apartu, tak už se vyjádřila k tomu, že to byla skutečně lež. Takže jsem chtěla říct to, co hezky udělala, chtěla jsem jí za to jakoby osobně poděkovat, ale jelikož ta holka se prostě nechce přihlásit, tak nevím, co s tím. Poslouchej, protože ta Kristina se nedá poslouchat, tak si zacpí uši. Bože. Jako já nevím, mně přijde některý lidi, oni jsou fakt tak strašně zlí, jo, prostě vůbec tě neznají, jo, a... Bojím se, že mě začaruje, no. Ona má tu knížku. Jo, mám se. Ona řekla, že všetci hejteři, kdo ju bude jakože pomlouvat, tak ona začaruje. Takže bacha, Áďa je magic. Já se bojím. Jo. Měla jsem hned nad tímhle streamem váš taneček s Áďou. No jo, no. My jsme zlý holka, poslouchej se, co mluvíš, Kristýno. A ty se s ní fakt real bavíš, co má s ní pí Kristýna společně. Kristýna jí chtěla říct jenom svůj nějaký názor, to je jediný. Takže tak. Jako, nevím, no. No nic, no, takže ať se nám asi teda nenakolí. Asi ne, ale já stejně budu muset končit, protože jdu udělat ještě takový ty domácí věci, jako myčka, vytřít podlahu a podobně. Však než si přečtete jedno slovo, tak holky budete dávno v důchodu, nebojte se. A někdo mi zvoní, takže se měj hezky a napíšem si na Facebooku. Určitě, určitě, napíšem si. Pa, pa. Měj se, ahoj, pa, pa. Tak jo, no, tak škoda, že se nám Áďa nepřipojila. Mrzí mě to. Chtěla jsem jí tady veřejně za různý věci poděkovat. Zároveň teda vlastně dořešit už všechno a tak nějak uzavřít ten apart a všechno. Ale jelikož víš, že jsi falešná, na ní úplně šlo to poznat, nevím, kdo myslíš. Áďo, tak se aspoň připoj. Jak se chovám, to je katastrofa, že ti chci... vyjádřit prostě poděkování taky zároveň. Tak jako já nevím, no. Tak mohla by se s Áďou aspoň připojit. Jenom na chvilku, stačí mi 5 minut. Fakt stačí 5 minut. No, to se dozvíte, když se Áďa připojí. No právě, že nic asi neviděla, protože si myslím, že jsem tady neřekla jakoby nic špatného, no. Takže škoda. Každopádně Áďa se nám asi nepřipojí, no, takže škoda. Nevím, má strach, nevím, z čeho má strach, protože já opravdu tady nechci říct jako, že vůbec nic špatného. Tudíž pokud se připojí, tak to tím vlastně uzavřeme tu kapitolu.
takže pokud se teď připojí, ať mi dá 5 minut, já jí v podstatě řeknu všechno a už to uzavřeme, takže může se připojit. Nemá připravený scénář, nemusí mít připravený scénář, budu mluvit jenom já. A já to chci dovysvětlit, protože se to řešilo jak ohledně mě, takže to chci prostě. Takže pokud se Áďa připojí, budu moc ráda. Takže zkuste ji nějak popohnat, aby se připojila. Mně stačí opravdu 5 minut a po 5 minutách může zase odejít, já vypnu stream a tím to uzavřeme. Já chci, abych se ti koukala do očí, Áďo. Já se ti chci koukat do očí a chci slyšet tvůj hlas a tu interakci. V soukromí to nevyřeším, protože ona taky to, co řekla, nebylo v soukromí. Takže se Ádi připoj a dej mi 5 minut. Fakt, stačí mi 5 minut. Máš tady Janu z Prahy, tak ti za ní. Nevím, kdo je Jana z Prahy, vůbec žádnou neznám. Nepa. OK, Áďo, tak když se nepřipojíš, nemusíš ani jako dávat svůj obličej, stačí mi tvůj hlas. Zvala jsem ji už asi 10krát, pozvání nepřijímá. Což je docela smutný. Když jako opravdu jí chci. Neměla tady ta Kristýna říkat, co řekla. Počkej, teď nerozumím jako Kristýna. Tak Kristýna něco řekla, to je co pak? Chtěla by si číslo, protože se ti líbí, na to zapomeň. Cože? Počkej, Kristýna, tak Kristýna něco řekla. Ale ty teď nebudeš mluvit s Kristýnou, ty teď budeš mluvit se mnou, když Kristýna nebude nic říkat. Takže teď konc vůbec jakoby ti nerozumím. Přišel ti přítel domů, ani si ho nešla přivítat, to je smutný. Přítele přivítám hnedka, jak vypnu stream a přítel počká. My jsme spolu jako doba v podstatě dost často na to, aby jsme se stihli se užít. A tak jako teď jsme si řekli ahoj a za chvíli se půjdeme i políbit a přivítat se dostatečně. Jako já opravdu Adele nechci říct nic zlýho a ona se fakt jako neumí připojit, to je trošku... Jako když jako jí chci fakt reálně poděkovat, mně vůbec nejde o žádný číslo, Áďo, fakt, jakože reálně prostě tohle to bude poslední stream, co spolu dáme a už spolu nikdy... Už spolu nikdy to... No já už jí prosit nebudu, prostě buď teda teď konc přijde, připojí se, já jí reálně poděkuju a... Nebo nepřijde a tímto spolu končíme. OK, teda. Ať se asi nepřipojí. Ač jsem jí chtěla říct fakt hezký věci, takže... Měla se ti omluvit v reálu, ne? No, to asi už neproběhne. Tudíž já jsem jí chtěla říct hezký věci tady do očí a ona myslím se na ní, je to s ní zbytečné. No a je docela škoda, že prostě, když jí tady člověk chce říct poděkování ohledně věcí, které pro mě udělala, fakt jí tady reálně především do očí prostě poděkovat, tak ona to neumí přijmout, protože tady něco řekla nějaká Kristýna, pro boha. Hezký věci nepřijímá, jo. Tak hlavně, že přijímá nadávky. Celou situaci klidně vysvětlím. Tak s Adelou se znám vlastně od mých 7 let, Adele 14 let. Adelka se se mnou vždycky bavila na Skypeu, já jsem si z ní dělala trošku jako srandičky, dobrý tohle jsou tamhle sto, vždycky jsme se nějak bavili občas, prostě fuj, vosa nebo moucha, nebo co to je. Jo, občas, pak jsme se zase prostě přestali bavit, pak zase nepřestali, teď jsme se viděli v lednu. V lednu Áďa byla u mě, já
já jsem i líčila, dobrý, tohle to tamhle, to všecko v pohodě úplně. Najednou jsem byla v práci, bylo mi zlé a bylo mi opravdu špatně, měla jsem průjem, vzala jsem si černé uhlí a ohledně černého uhlí, které jsem rozkousala a koupila jsem si ho v doktoru Maxovi, teda měla jsem ho koupit v doktoru Maxovi, měla jsem ho koupit v Benu, tak Adela vydala vyjádření, že v apartu na Černém mostě pracuje nepříjemná prodavačka, která teda si dovolila jí dát 10% slevu, vyndala jí tam úplně všechno, co mohla a to ono. A dala jí tu slevu a ona mi ještě psala, jak byla strašně spokojená, jak je hrozně šťastná, že mi děkuje a potom vydala to video, který vydala a včera se tady přiznala, že to byla lež, že to bylo, že jsem ji nasrala kvůli tomu černému uhlí. Tak teď já to chci dokončit tím, že jí poděkuju za ty hezké věci, které pro mě udělala, chci jí poděkovat do očí a tím jsem to chtěla uzavřít. Adelka se připojit nechce, tudíž když se prostě nechce připojit, tak tím pádem to asi skončíme, no. Ano, černý uhlí je proti průjmu. No, já jsem si to černý uhlí koupila v doktoru Maxovi a rozkousala jsem ho, tudíž Adela se nasrala, protože jsem neudělala něco podle ní. Takže takhle. Taky poděkuji na Messengeru, proč před lidma, protože tahle celá situace se řešila před lidma, tudíž to chci dořešit před lidma. Vždyť co dělá, jak se chová k Honzovi, protože jí posílá dárky, no. Od 7 jste bydleli poblíž, ne, poznali jsme se na Skypeu, já jsem se s ní dělala srandu, že jsem nějaká manažerka. A že ji naberu do skupiny Five Angels. Taková píčovina, krávě blbý jste IBě, no jo, kamarád si bych s ní ukončila, se s ní nekamarádím. Ví, že Adela chorá bytost a řeší to kraviny, je blázen, vyprdni se na ní. Jak malá holka, chovej se dospěle, no tak radši budu v jádru malá holka, než upjatá dospělá. Ty máš Adele jako kamarádku, nemám. No nic lidi. Tak jo, tak Adě se nepřipojí. Tudíž já teda budu odcházet. Tím pádem to teda uzavírám. S Adelou už streamovat nechci a nebudu. Tímto teda jí děkuju za to, co pro mě kdy udělala, že je takovej blázen, že i když jí člověk řekne, že po ní nic nechce, tak ona mi vysloveně vnutila peníze, posílala mi je. Já jsem je po ní nechtěla, chtěla jsem jí je vrátit, všechno, říkám prostě ne, nic po tobě nechci, nedělej to, ona mi z ničeho nic prostě na účet poslala peníze, dost peněz, takže takhle Áďa hospodaří s financema, je mi 24, a tím bych to uzavřela, Áďo, takže děkuju ti za to, jsi moc hodná, vážím si toho, po tom, co jsi teda provedla v tom apartu, je to velká škoda, každopádně proč mi je poslala, nevím, chtěla mi asi pomoct finančně. Protože jsem měla nějakou finanční tíseň a ona mi chtěla pomoci. Nebudu ji už řešit, takže Áďo, jestli to vidíš nebo nevidíš, tak ti teda tady takhle veřejně děkuji. A teď ti bude chtít po tobě určitě zpátky, no, tak to chtít může, no. Takhle Áďa hospodaří s penězma, chtěla prostě pomoct jako kamarádce. Ano, a ještě tam makáš, ano, pracuji. Zbali jeho fréra nechci, já mám svého přítele, který ho miluju a jsem spokojená. Co řeší s tím uhlím? No, že jsem to koupila v Benu lékárně, ne v doktoru Maxovi. Tak jej i chvrať. Proč? Byl to dárek. Vy chcete taky po někom dárky? Proč je nepošle zpět? Řekla jsem jí, že ji ráda pošlu zpět, nechtěla v té době. Řekla, ať se je nechám a toto. Není třeba. Vypadáš na 16, mi 24. Nevím, proč bych někomu posílala něco zpátky, když vám něco dá. Myslíte, že ten kluk, který mu koupila notebook, ho vrací? Ne. Tak si nestěžuj, no tak jako by stěžovat si nemusím, ale to, že mi udělala problémy v práci, tak ani kdyby mi poslala 150 litrů, tak to nenahradí. Poslechni si písničku na, u mě na profilu, distrack na Adelu. Dobře. Když jsi si nechala, tak jí za to nepomluvej, já jí nepomluvám, já jí tady za to děkuju. Jaké problémy urobila v práci, řekla, že jsem byla nepříjemná prodavačka a že jsem jí neobsloužila dostatečně. Přitom na kamerách bylo, že jsem jí obsloužila velice dobře.
Na to se nemáš ptát, zda to chce zpět, máš poslat a neptat se. Aha, takže když vám někdo pošle peníze, protože vám je poslat chce, tak vy mu je budete vracet, když je vrátit nechce? Proč? Protože do té výměny manželek, jak jsi říkala, Adela nepůjde, takže stále tam pracuješ, ano, pracuji stále v apartu, proč bych tam nepracovala? Já jsem v životě v práci neudělala nic špatného, každého klienta obsluhuju natolik dobře, že není důvod definitivně vrátit. To si nemyslím určitě. Pokud Adelka mi to poslat chtěla, tak přesně tak. Nemusíš vracet nic, pokud jste nezautvorili smlouvu o požičce. To nebyla žádná půjčka, Adela mi to chtěla darovat dobrovolně. Já si toho určitě vážím. Já si určitě vážím toho, že mi Adě ty peníze poslala. To ano, ale to, že hospodaří špatně s penězma, to prostě není jenom můj názor, jako kupovat si hrnečky ve Starbucksu a všechno, kolik ti poslala 150 tisíc, ne. To fakt ne. Ale já jí nejsem nic dlužná. Ona mi to darovala, to není žádný dluh. Podle zákona může vyžádat dar zpět, no, tak ať žádá. Nejsme kamarádky. Adela neužívá. Dar se nevrací, přesně tak. Přesně tak, darovala to dobrovolně. A bylo to dohromady cca 50 tisíc. Namalovala bys mi ji neteř na svatbu? Určitě ráda. Jsi mega hezu, děkuju. Já bych si od takového člověka nevzala ani korunu. Já si myslím, že takový člověk, který jenom, že vy čumíte na ty videa, z toho má 60 tisíc, tak proč si je nevzít? Ano, poslala 50 tisíc, dary bereš a kámošky nejste. Dary podle zákona přes soud může dostat zpět, super, tak ať dostane. Včera takový kamarádky, aha, tak to jo. Přesně nejsme kámošky, ale peníze mi nevadí, komu by vadily peníze. A kamarádky určitě nejsme, nebudeme. Nemůžeš žádat nic zpět, když nemá smlouvu, je to slovo proti slovu, přijde doba, kdy ti peníze vyčte, už se stalo. Těsně potom černým uhlem mi psala a psala mojí mámě hnusný výhružný zprávy, jak nás s Davidem na nás přijedou, že nás rozbijou a podobně. Že nám dej co proto. Někdo jo, když na to má. A kedy to poslala asi v lednu, já jsem z toho zmatená, no tak to je blbý. S Davidem mi psala, že na mě přijedou, protože to bylo v únoru. Kdy se stala ta situace v únoru? Peníze mi poslala, protože mi je chtěla dát. Chtěla se mě asi koupit jako kamarádku. A mě to rozebírat tady. Proč by ne? No určitě nikomu nic vracet nebudu. Já nikomu nejsem nic dlužná, takže tak. Vy byste si nevzala reálně peníze, když by vám je někdo dal? A popravdě, já jsem po ní nic nechtěla. Mám i hlasový zprávy, kde jsem mi říkala, Áďo, já to nechci, mám ti to vrátit. A ona prostě ne. A jestli mi to vrátíš, tak se s tebou přestanu bavit, nic mi vracet nebudeš. Každý by si je nechal, a kdo říká, že ne, tak kecá. Tak vidíš, tak jsi dobrá, že by si se nevzala. Nenechala bych si takový odnos peněz. Někdo jo, někdo ne. To jo, ale to, že je Áďa IQ je jedna věc a druhá věc je, že Adela prostě má svéprávnost. Je svéprávná, tudíž proč by ne? Zapomnu, že bych chtěla víc, no tak kdyby apart zažaloval, tak... Tak kdyby to... Blbější, kdo nebere, přesně tak. Kdy ti je poslala? V lednu. Každý by vzal, přesně tak. Tak jo, Áďo, já ti tím letím děkuju, doufám, že to vidíš a to ano. A asi jsme to takhle teda tím pádem uzavřeli. Jestli budu ještě streamovat někdy, tak budu streamovat ohledně líčení a ohledně nějakých věcí o mně.
Ne, nebylo to po tom tanečku, bylo to před. Nebavíme. Peníze od tupý holky klobouček. Adela je svéprávná. Ano, včera jsem streamovala, protože jsem chtěla, aby řekla skutečně pravdu. Aby řekla opravdu skutečnou pravdu. Ahoj, sousedko. Ježíš Maria, mě někdo tady sleduje na balkóně? Kdo jsi? Já se bojím. Tady jsem vyvalená. Ahoj, sousedko, ježíš, kdo jsi? Doufám, mě tady nikdo nepozoruje. Jestli tady budeme koukat, určitě vysílat budu, ale už ne o Ádě. O čem pravdu? O tom, co mě udělala za problémy v práci a kde byla pravda. Jo no, halu, skouknu z okna a na tu. I, a kde seš? Můžeš mi prosím aspoň říct, v kterém okně, nebo byli jsi na balkon a zamávat mi prosím? Až budeš klasat sledovat, stačný budeš streamovat. Ne, určitě už ne. Já jsem se k tomu už vyjádřila, už jsem jí tady veřejně poděkovala, takže jestli to někdo nahrál, tak jí to veřejné děkování pošlete a tím to uzavíráme. Ne, já se stydím, tak kecáš, tak nejsi žádný soused. Tak ti nevěřím, tak stačí jenom zamávat. Prostě jenom stačí mi ruka. Ať vím aspoň kam, kde mě sleduješ. Stačí jenom vyndat ruku. Ty pojď streamovat o odlíčení. Ano, ano. Budu. Adela se mi sama ozvala přesně tak. Tady zdar sousedko a teď nevím, kdo mě kde sleduje. Děkuju. Co ti udělala v práci? Řekla, že jsem nepříjemná prodavačka a že jsem ji neobsloužila. Přitom jsem jí dala 10% slevu a obsloužila jsem ji perfektně. Míšo? Prý nějaký kluk na mě kouká na TikToku a sleduje mě z balkónu. Prý zdá sousedku. Super, tak myš, odsaď. Tak mi dej pusu, Adela mě pohanila, že jsme se nepřivítali. A. Tak kde je ten můj soused? Sousedka hledá. Já myslím, že i podle hlasu nejsi nepříjemná. Ne, já jsem na každého zákazníka, i kdyby mi tam přišel bezdomovec, nevím v čem. Bezdomovec v orvaném všem, tak kecá, prosím tě, když se nechce ukázat, jaké peníze. Kdy to napsal teď přítel, jestli byl asi nadšený, no chudák. Je ve vaně a já mu tam lezu. Říká tady ty informace. Tak kde je ten můj soused, sakra? Jakože bydlím tady. Ale kde je nějaký můj soused? To fakt nevím. Můžu aspoň vyndat třeba ruku. Ale kde na mě kdo čumí? To nevím. Kolik ti dala? 50. Myslel, že máš na balkoně nějaký židle. Jo, i sušáky, no. Židle mám jednu. A mám tady sušáky s prádlem. $50 000. Vidí jen červenou tečku bez tak. Hele, to asi ne, protože tak jako ono, ty balkony jsou docela blízko, takže kdyby mě viděl, tak to. Kdyby to chtěla vrátit další, ne. Britská čtvrť, ne. Jsou mi hloubětí. Se šel schovat bez tak, nechápu proč. $50 000, protože chtěla bych byla její kamarád. Já nemám balkon, no tak máš okno. Tak z okna, to je jedno z balkonu nebo z okna. Počkej, když nemáš balkon, kde tady, kdo nemá balkon?
to jen troll. No asi mě trolí, protože to je divný. Vyčítala ti to, ano, vyčítala, vyhrožovala, že na mě s Davidou přijedem. Počkej, to ti fakt chtěla platit za kamarádství. No to nebylo vyloženě za kamarádství, chtěla mi prostě pomoct. Děkuji. Ježiš, zase ty Shein kódy. Adela mimo jsem ještě kecá, neboj, nebydlí v Praze. Využila si Adelu na 50 tisíc, no určitě jsem ji využila. Já jsem říkala, Adelu, nic mi neposílej, tohleto, támhleto. A ještě před Davidem jsem říkala, Davide, proč mi to posílá, a ona. Nikdo mě nezná, jak to můžete vědět. Nevím, já si myslím, že kecáš. Děkuju za růžičky. Když tak přijdu, jdu. Jo, to zase je pravda. Jestli Adela někomu takhle finančně pomůže, tak špatná není. Já jsem jí posílala nějaký screenshot částky na účtu, kterou mám, a bylo tam vidět číslo účtu. Bylo tam jakoby napsané přímo. Takže takhle ho zjistila. No nic, lidičky. Takže nikdo mi asi teda mávat nebude. Děkuju. Z jakého důvodu si myslíš, že je mi manipulace velmi blízká? Nebavím se s Adelou. Já už budu lidi končit, mě hrozně špatně, musím se jít najíst. Proč by mi měla být manipulace velmi blízká? Protože jako Adele ukážu něco na mém účtu a ona mi na to konto pošle peníze, tak to je manipulace. Ona vysílala, protože jsem chtěla, aby řekla pravdu. A už neřešte Adelu, pojďte si povídat třeba, nevím, tyjo, o něčem, co, kam jdete na dovolenou, kam byste mi doporučili jet na dovolenou, konečně včera řekla aspoň to, podsou vaší věci, jo, tak jako bylo to jistý podsunutí, že jsem jí to jako ukázala, tu částku, ale to, že jako jí něco ukážu a ona si z toho vytáhne číslo účtu a pošle, tak to už jakoby není můj problém. Já jsem ještě nebyla nikde na dovolení, já jsem furt v práci, a nebo jsem byla vlastně po té laparoskopii, po té operaci na neschopence. Takže tak. Ale chtěli bychom asi s přítelem do Egypta. Ano, jsem Češka. No, stydím se šíleně. Pracuji v apartu v kanadnictví, máš pěkné obočí, děkuju. To není tvůj problém, ale využila si ji. To se tak říct nedá, protože když někomu řeknete, že to nechcete, proč to dělá, tak můžeš už smazat video s Adelou, nemám důvod. Má retardaci, já jí ukážu to, co mám na účtu, jakoby nějakou částku, a ona mi pošla, tak to. Využila jsem holku z retardací, která vydělává 60 tisíc měsíčně na YouTube, teda. Nechcete peníze, ale řekla jsem mi, že je nechci, že ji mil ráda vrátím, ona řekla, že ne. Tak jsem, tak určitě nic nevracím. A za to, co mi udělala za problémy v práci, by mi měla poslat 10x tolik třeba. Adela udělala to, že mi v práci udělala problémy, že natočila video ohledně toho, že hodně toho, že jsem ji neobsloužila a že jsem nepříjemná prodavačka, přitom jsem ji obsloužila a dala 10% slevu. Protože jsem si vzala černý uhlí karbo a rozkousala jsem ho, nakoupila jsem ho doktoru Maxovi.
Mě žádný peníze v práci nesebrali za nic, nevím, proč by to dělali, já svoji práci odváděm dobře. Jednoduše bych je vrátila, když pořád mluvíš o tom, tak jestli bys je ty vrátila, tak já bych je určitě nevrátila. Pracuji jako klanatnice v apartu. Klanatnice na Černém mostě v prodejně apart. Streamovali jsme spolu proto, protože jsem chtěla, aby řekla pravdu, že lhala. Černý uhlí jsem rozkousala a koupila jsem si ho v Benu lékárně. A pojďte se bavit už o něčem jiném. Jo, jo. Krátký, dlouhý mám. Teď mám dlouhý. Mě by taky nebavilo, pořád mluvil o tom samém, no. Příští týden mám krátky. Jo, jen tak. $50 000. Já jsem si ty peníze dala na spoření. Já bych chtěla asi s přítelem, jo, já mám 12, ano, ano. S přítelem bychom chtěli asi do Egypta. Protože já jsem jako ještě nikde moc nebyla. Já byla vlastně jenom v Chorvatsku, v Itálii, v Turecku a pak teda na Maldivách. Ne, ne, já dneska nejsem v práci, protože jsem byla na kontrole u lékaře ohledně té endometrioze, jak jsem po operaci, takže dneska v práci nejsem. Ale jinak mám klasicky dlouhý týden, takže bych měla být pátek, sobota, neděle. A příští týden... Příští týden jdu středa, čtvrtek. Nedala jsem si úplně celou tu částku na spoření.